Ahoj, jmenuji se Majka, já vás vítám u dalšího komentovaného replaye. Dneska se tady podíváme na EVčko na topu. Sice dvě artsky, pardon, tři artsky, omlouvám se, tři artsky. Mapa Elhalu v střednutí. To střednutí nám samozřejmě trošičku nahrává do karet, protože ve chvíli, kdy se budou eventuálně spát k tomu středu, tak na ně spíš uvidíme, než aby, když budou bojovat na tom C2, jako tam se 100% bude bojovat taky, že jo. Ale tady jdeme samozřejmě na první nástřel, potřebujeme, aby tam někdo jel, ale už tam jde E50, 62 a tam potřebujeme někoho vyfotit. Takže pojď, kamaráde, pojď něco vyfotit. Ukaž mi fotografa. Nic, jo. Captain Black, hala. SIčko. To nedotáhneme, když to bude stát jako ňouma. Prosím, já to úplně cítím. Jo. 1400 stál tam jako Lojza, my jsme si ho sežrali. Hned takhle mít první ránu, to je samozřejmě to, co ti prostě na tom vodku baví. Když si takhle zapneš tu hru a řekneš si ty vole Elhalu, střetnutí, jo, dobrý. A pak ty tam prostě z první rády cinkneš 1400. Jo, byla to osmička, ale... Neřekl jsem dobře, byla to osmička. Tak, tamhle teda STAčko. Tady opatrně, samozřejmě, myslím si, že nejsme jediný, kdo takhle jako číhá, kde kdo se spotne. Takže na tohle musíme dávat obzvlášť velkýho majzla, no, protože couvání u EVčka je dosti tragický. Do prdele. Tak jo, tak dvě osmičky spapaný. Tohle samozřejmě, tam Fred dostal za 900 s tím Centurionem. Takže, dobrý první dvě rány. Nenechám ho. Hele, já to úplně cítím, no jasně, motůrek vzadu. Úplně jako 3, 2, 1 a stala... 1725! Kámo, tohle se mi nikdy nepodařilo. Napište mi schválně do komentářů, jestli máte radši EV4005 a nebo klasickou dobrou starou 183. Napište mi dolů do komentářů, jsem zvědavej, který ten stroj vás víc jako fascinuje. Za mě je příjemnější tohle, už jenom kvůli toho, že nikam jako můžete vyjíždět a máte depresi. Ale 183 klasická má taky nějaký, jako, mám, jako kdybych si měl vybrat, mám teda oboje, ale převážně asi budu na straně tady EV4005, ale tak mi určitě napište. No ale tak hele, první tři rány byly velice grandiózní a pojďme se podívat, co nás tady čeká, a ne, ne. Tak, čekačka. Hala, kamarádi. Už se to dunění, už to přichází. Pizzo! Oh yes! 1524! Kámo, my to tam krájíme. 6000 damage. Jen tak si prostě zastřílíš, chápeš? Prostě něco. Tak se podíváš doprava, doleva a prostě máš 6000, takže to je jako dobrý. Berte to taky jako odreagování, jednoznačný. Ty vole, to tam prostě frér mydlí. Ale toho Centurona do té prdele by to chtělo taky, jako 1900 pádě není nereálný, kamarádi. Takže pojď mi. Pojď counout, dostaneš malý pigárku, tady máš vakcínu. Pojď. No! 1635! Jo. Pardon, proto jinak prostě komentář nejde, než se tomu prostě tlemit. Oh yeah. Hele, je tam ještě dost strojů, prohráváme. Bo jeden, což je zatím dobrý. Pokud by tamhle výžil na to buráčka, tak my jsme připravení tam rozsévat další bolest. Takže pojď buráčku, spotni nám to. To proč je to tam vyjede, pojď. Něco tam vyjede, já to cítím. Cítím to v kostech, přesně už to tam klikáme. Už jsme dlouho nedali damage. OK, tak burák odjel. Hele, naše Artina na minimapě už se taky hýbe. Naše metka to tam jako snaží se dolovat. No. Je potřeba, aby nám to zároveň jako někdo spotil, že jo. Takže, teď otázka, oni nám za... Já bych řekl, že za chvilku prostě přijedou. Myslím, že tam je Conqueror. Je tam IS-3.
Máš tam levé, pro G to ještě, hele, tamhle. Tamhle Gčko, Pčko, dá to střílet, ne, za 700. No, za 8. Hledáme. Zkoušíme na slepici, kamaráde, jo, tohle vypadá, že míříme podle minimapy. No, kdybychom smahli toho Leoše, tak by to byla nejvíc. Už bych asi jako neudržel ani moč v sobě. Tak 7700 zatím. Jako co jsme zatím viděli, tak jsme stresali. Jako hodně. Tak pojď. Jo, ale je to tady, cítíš to? Pojď. Ne! Jo? To je blbý, protože on si samozřejmě všimnul tý 28, proto se zastavil, že jo? Jaj, kdyby jel tím, no přesně, takhle jsme ho prostě potřebovali do toho bůčku a trf a sejmout ho. Pojď, vydrž tam, hele, my už budeme nabitou, budeš mu dát mi to. Ty vole, to ještě nějaký chlo, nám stihne zajet. To je blbý, ne, suj. Tak jsme to ještě zkusili. Tak tady je, to ne, to típně, tady někdo, kamarádi. Ty vole, to taky, kde jste to nabrali, ty hápka? My potřebujeme plný hápka, prosím. Plný hápka potřebujeme. Ještě tam někde pro geto, já teda nevím, kolik to pro geto mělo. Tohle blbý. Jo, ale asi nás stihnou spotnout, že jo. To je blbý. Ale pro geto je tamhle, super, takže jdem si s ním vytřít. Hello. Aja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 j
Ajajaj, Artinky už si u nás šiptaj. Hele, jo, já bych to možná udělal taky, že bych jako, že bych si ten stunáš neopravoval, protože za prvý může přilítnout další rána. Za druhý, lékárnička by se určitě hodila ještě. Takže tady myslím, že jako jsme měli, není tady v okruhu nikdo, kdo by nás měl ohrožovat na to, aby jsme byli nuceni použít lékárničku, takže OK, tak tomuhle rozumím. Zatím krásných 9500 damage a 4 klíčky. Vidíme, že pro Geto bylo teda naposledy na druhé straně. Gčko taky. No a teď tady ty, samozřejmě ty Artinky. Chtělo by si to jako spotnout. Máme ještě refko, 28. Já si myslím, že to pro Geto nespotneme, že to pro Geto si nás spotne dřív než my jeho. Jo, je to tady no, on je prostě v tom křoví. No, možná je víc napravo v tom křoví, nemyslím si, že je takhle dole. Takže vidíte, že zase klikáme, jakože potřebuji někoho, ale dobře, Revko si řekl, já to kipnu. Vydržte, brante základnu. Ajajajajajaj, jedna. Druhá, on se netrefil, pojď! Yes! My jsme měli, ale tak až, jako, takhle, nemělo smysl se hýbat prostě. Tam bylo otázka to opravdu nechat doměřit a típnout ho. Protože, a prostě dostat ty dvě rány. Gečko zajelo. Ale to je dobrý prostě. Jako co rána, to pěkně. Nebudem teda počítat toho Konga, jo, tam prostě to bylo taky jako to. Ale jak jako krásná prácička. Nějak, já to zrychlím, protože tady není o čem. A jedem si pro to Gčko. Tak dobře, tak to zrychlím ještě trošku. Ten jako kopec tomu úplně nesvědčí. Ej! Nečekal jsem, že to Gčko tady teda jako píkne. Ale byli jsme připraveni. 6 kilíček a 11600 damage. Ale zase to zrychlíme. Teď už jdeme teda pro tři Artiny. Ideálně hlídat si, hele, oni tam docela jako rektějí naše refko. Jako fakt to chci zkusit. Tak nic. A jdeme si pro ně. Zákeřní svině. Promiňte, jako, ale je to tak, že jo, je to tak. Já dokážu ocenit dobrýho hráče i v Artině, ale jinak. Do jednoho pytle s nima. Tak, klasický hejčka a frčíme.
kde se můžou schovávat, že jo? Prostě asi jako klasika. Hapek máme dost na to, aby jsme eventuálně něco... Jako můžou nám dát mošny, to ne, ale... A jo. Dobře, teď bych si možná opravil ten sunáš, jo. Aby se mi to dotáhlo. Přesně na tohle jsme čekali. Dobře, naše arty natočí se zpožděním, ale chápu, aimila to. Až já se přilítne, ale netrfil. Takže dobrý, Refko to tam, pojď. Ještě jeden kilíček si myslím, že bychom mohli dát. Tu osmičku, pojď. Ne, on mu dá munition. A kde je ten baťák, kamaráde? Kde je ten baťák? Nech nám ten osmej. On se utopil? Děláš si prču, kámo? Tak tohle nebylo vůbec sportovní. Nebylo to vůbec sportovní. Mě by ho diskvalifikoval. Jednoznačně červené ruďoch. No hele, rány byly famózní, odlehčení bylo neuvěřitelné. Já doufám, že jste se pobavili u toho stejně jako já. A těch prostě fávo může být brutálně bolestivý. No a teď jsem podívat, jak to vypadá na papíře. Nevím proč, ale první můj pohled padnul na číslo 29. 29 je pro mě to číslo, který jsem, nevím proč, mě zaujalo jako první. 29 kritičáků. 29 kritičáků z 12 střel. To je hodně slušný, ne? To je jako hodně slušný. Každopádně má tam za to M-ko, ještě aby ne. Největší damážos a Top Ganos. Trošku mi fakt jako mrzí haďák, nebo že jsme tam jako nedopli, ať už třeba to Favo, toho Centuriona, tam nám to jako chybilo kousíček. Ale rány krásný, všechno, ale člověk, to je jako ze vším. Když člověk něco udělá a je to dobrý, tak si říká, proč by to nemohlo být ještě lepší. A suma sumárum 12 157. A druhý M-ko ani ne dvojka, hodně mě to překvapilo, tak my jsme jim nedali možností, co by měli nakrmit, že jo, protože jsme všechno krmili my. A taky náš tým nebyl úplně jako dobrý. Tak, u nich teda Centurion a MXO teda, který jako jsme pofackovali, tak ještě zkusil, nebo respektive ještě tam něco nahitoval. 12, 10, 8, to 8 je, ty průniky, ty jsou podle mýho jako nejdůležitější. Ale ještě jsme do plusu, vidíš, protože jsme prostě to, co jsme měli, tak jsme tam rozdávali tu bolest, takže ano, náboje do FEčka jsou drahý, ale když to dáváš, tak i vyděláš. No, nějaký násobeček s XPkama, za mě prostě, jak říkám, krásná odreagovačka, doufám, že jste se u toho taky pěkně odreagovali, no a budu se na vás těšit u dalšího videa, po případě streamu. Mějte se krásně a zatím ahoj.